Pánové, vážení diváci, Rumble Stage jsme tak trošku přetrpěli a teď už nás opravdu čeká těch 6 nejlepších týmů na Mid-Season Invitational 2022. Já jsem Davku, vedle mě Fortanu a jdeme odpalit Rumble Stage. A jak lépe než duelem Kapse proti Fakerovi? T1 vyzvou G2 Esports replay toho semifinále, které nás extrémně potěšilo v roce 2019, kdy G2 Esports dokázali T1 skolit a potom vyhráli celý šampionát. Teď se s nimi opět potkají už Rumble Stage. Myslím, že 2019 to v Rumble Stage nedopadlo, myslím, že ani jednou dokonce v těch vzájemných zápasech, potom se G2 Esports vzjepěli a teď uvidíme, jestli tedy se bude ta situace opakovat, nebo naopak už v tom prvním duelu Rumble Stage se dočkáme překvapení, protože musíme říct, T1, to by bylo velký překvapení, kdyby tady prohráli. T1 to jsou jednoznačně favoriti číslo jedna, nebo v některých očích možná dvojka, ale jinak by tohle měli zvládnout podle papíru, 100%, zatím se jim nepodařilo prohrát na MSI, ale jenom, že to byly ty základní skupiny. Tohle je pravá challenge, tohle jsou G2, kteří jedou u kontesti. A hned uvidíme Twisted Fate ze strany Fakera. No a G2, ti mají něco připraveného. Uvidíme Kalistu, uvidíme Dianu, takže všechno okolo zase nějakého kombička. Teď co T1 a ten Yasuo, co tady hrozně nabízí. Za prvé je to kombo s Dianou, za druhé má Windwall na zlatou kartu. Myslím si, že Caps to tady bude hledat té třetí rotaci. Hele, tady už to začínající kombo právě pro tu Kalistu s Dianou, tak se mi strašně moc líbí. Je to kombo, který nabízí hrozně moc CC, hrozně moc času koupí do toho teamfightu, ale samozřejmě je to kombo, který je docela čitelný, který jde nějakým způsobem obehrávat. T1 s tím budou muset pracovat pro Onera. Tady přichází Viego, champion, který tady bude fungovat jako ta late game pojistka. A T1 už teďka staví tu hodně komplexní kompozici, kdy ty máš na tu aktivaci early game, ty Twisted Fate a potom tam máš Viega právě do té jungle na tu pojistku, do lejtu, na scaling a ne úplně velkou aktivitu v early game, ale ta se ti doplní s tím setupem. No a Kennena, který tedy přijde na topside, mně se ten Kennen v rámci korejských týmů hodně líbí. Je to tak, G2, tady jdou doplnit tím Yasuem, Caps nám na tomhle čempionovi samozřejmě ukázal mnoho. No a G2, tak ti to tady prostě jdou uklikat těch fightech, tohle je jasná zpráva, tohle je ukázka toho, že budou chtít mazat Guma Yushiho a pak to nějak uhrát. 100%. A právě možná z toho hlediska T1 si ještě čekají se svými picky na tom botu, uvidíme, co tam budou hledat. Pojistka v podobě tam Kenče jde pryč, ale i tak to bude samozřejmě složitý. Trošku mě překvapil ten Kennen takhle brzo, takhle na blind od T1, ale OK, je to Zeusův šampion. Myslím si, že to bude vypadat pořád v pohodě. G2 dají ještě asi další ban na nějakého dalšího supporta, který by mohl se snažit potenciálně protektit proti tomu kombu. No a pak mě docela zajímá, čím to doplní, s jakým supportem, jakým top lanerem, protože u Broken Blade nikdy nevíš, ten má opravdu těch možností spoustu, ať už jsou to nějaké ty více ofenzivní, tak zároveň i tanky možnosti Broken Blade ukázal, že hrát umí. Je to otevřený, tady by měl přijít nejspíše support pro Targamas, když samozřejmě je možnost s tím supportem počkat, když tu informaci nemáš. Broken Blade už se o soupeře vidí, ví, že to bude Kennen, tak klidně by to mohl být on. A on bude hrát teda tuhle hru toho tanka, tu defenzivnější a zároveň engage, potom možnost pro G2. Je to setup plán B, pokud nevíde ten setup plán s Dianou, tak je tam setup plán s Ornem. No a Guma Yushi tak teď bude muset jít pro něco safe, samozřejmě on by to mohl odběhat, on by to mohl odpozicionovat, já jsem čekal spíš Ezreala pro něj, nebo klidně Tristánu. Mám si toho odpílování sebe sama, protože jinak to bude mít hrozně těžký. Jinx ta by mě hodně překvapila, nakonec je to skutečně Tristana, Rocket Jump, to bude to, na co tady bude Guma Yushi hodně spoléhat. Myslím tak jako na ultimátku. Mně se to mimochodem Filo podařilo prohodit. Byly to T1, kteří prohrali dvakrát proti cheatu. Já jsem si říkal, jak jsem to řekl, tak mě to nesedlo v rámci jako mojí lajdácké přípravy, protože on právě Caps jako umí na Fakera. To je ta historická dobrá bilance. G2 proti T1, takže se vám omlouvám, tohle je moje chyba, kterou jsem udělal takhle na začátku, ale teď vlastně nemám ani výmluvu na 8 ráno. Tohle je samozřejmě jenom hover, is it? Zatím bliká. Halo? Furt bliká, hele. Tak tohle je trošku podezřelý, protože nám pořád ten Nasus bliká. Jo, je to Rakan, OK, tak teď už asi uvidíme, kde je ta pravda. Protože to je jako iniciační plán C, abych řekl, protože samozřejmě i Rakan, s tím setupem bude fungovat. Teď máš vlastně 4 iniciační plány pro Yasua.
Teď máš každýho toho čempa, plus ještě ultimátka od Kalisty. Takže opravdu tady Cap si nemůže stěžovat na to, že by setupu měl vůbec málo. Uvidíme, jestli to funguje. My jsme obecně asi jo, občas trošku skeptičtí vůči těm tunnel zaměřeným kompozicím. Tady kompozicím, který se zaměří hodně na tu jednu jedinou věc, což tady je prostě ten Yasuo od G2 a T1 ti to budou muset obehrávat. Drasné T1. Tam je hodně komplexity. Tam máš Marksmana, který se postará sam o sebe a přežije. Máš tam early game setup od TFA. Máš tam Viega, který to potom může celý pozabíjet a Kennena jako tu hlavní iniciaci srel. Tady se mi víc líbí kompozice T1, zase na druhou stranu, jestli to G2 dokážou rozjet, tak ten snowball bude nezastavitelný. Upřímně to moc nechápu, co tady mají T1 jako myšlenku hlavní té kompozice. Protože asi vlastně ani nepůjde úplně o jejich myšlenku, ale o to, jak se bude dařit G2 uskutečňovat tu její. Myslím si, že to Wombo combo bude fungovat velmi dobře proti některým šampionům. Viego, Twisted Fate, pokud se na ně G2 dostanou, tak by neměli úplně hrát videohru. Potom je otazník, jak bude vypadat ta Tristan, jak bude vypadat Gumayushi, to jsem asi nejvíc zvědav v téhle hře, jak on bude schopný hrát safe a na druhé straně, jak G2 budou schopní být kreativní na to, aby se i na tohle hráče dostali. No a my už se tedy můžeme těšit na zahájení Rumble Stage MSI 2022 rovnou duelem, který nás možná jako fanoušky G2 eSports zajímá úplně nejvíc. Caps proti Fakerovi, G2 eSports proti T1 na MSI. Se naposledy tyhle týmy, když jsme to měli velikou radost, tak potkali právě třeba v tom roce 2019. A teďka hovořím hlavně o těch scénářích, kdy jsme mohli slavit G2 eSports triumf tehdy. Kdy to finále bylo G2 proti Liquidu. To znamená, tam je taky potřeba zmínit, že ta situace byla úplně jiná. Teď zase by měli T1 dominovat. Tým, který projel neporažen korejskou ligou. Tým, který má tu neskutečnou sílu na botu. Gumayushi Keria. Tam teprve uvidíme, kdo je ta nejlepší botlinka světa. Za mě už je to jasný. Za mě je to prostě Gumayushi Keria. Faker, který se neskutečně vrátil na tu nejvyšší úroveň. On tam vždycky byl, ale teď se vrátil opravdu na tu úplně nejvyšší úroveň. I hraní hraje výborně a zase je v té staré formě. No a tohle budou ty poslední střety, kdy vidíme to nový zrychlený rolko. Tady to bude trošku víc killcheckový, trošku víc bláznivý, než potom, až přijde patch 12.10, tak si to pojďme užít, protože možná nás čekají poslední dva střety těchto obrovských organizací. Mm-hmm. No minimálně pro teď, minimálně pro tenhle patch. Potom uvidíme, jak playoffs, jak G2 a T1 se bude dařit nadále. Musíme zmínit, že tady máme dost zajímavý contendry. Saigon Buffaloes a PSG, kteří budou chtít breaknout do té top 4, zároveň EG se budou snažit napravit svůj výkon z té play-in fáze, tak uvidíme, co pro nás budou mít připraveného, ale jak T1, tak G2 jsou velcí favority na to, aby postupovali. No a v rámci té favoritizace, tak je to u mě pořád T1 na prvním místě, pořád věřím, že dokážou flipnout jednu hru RNG a pak porazit všechny ostatní. Teď už se tady pouštíme do boje na botside, Targamas musí flashnout, ale naflashovat taky tohle First Blood, který jde pro Gumayushiho, navíc Flaket failnul svůj flash, ještě bojuje proti Keriovi, Gumayushi by ho chtěl následovat, nemá na to dostatek poškození, Ečko stále na cooldownu, takže bombička nepomůže. No a když chválíme právě Keriu s Gumayushim, tak ti borci si došli v matchupu, ve kterým teoreticky by Kalista měla být superiorní na tom prvním levelu pro First Blood. No je to hrozně těžký, že ta bombička, ten damage se nastakuje, navíc Targamas tam udělal obrovskou chybu, tu chvíli prostě nejsi superiorní. A tohle je teda asi nejhorší věc, co se G2 mohla stát takhle ze začátku. Prohrávat ten bot lane. No jde vidět, že Keria tedy hodlá brát už tu Rumble fázi vážně. My nevidíme na kraji televize, jaké samo Nery má, ale flash 0, takže Ghost a Clans to není. No tady je Targamas, on šel in, ten flash, OK, chápu, získal dva flashy naspátek, ale bylo jasný, že stejně umře. Je možná i trošku štěstí, že Flaket nezemřel, protože ty byly dva, tři basic ataky. By tam bylo trošku víc prostoru pro Gumayushi, klidně to mohlo skončit tragédií. Ale Trissana má velký lead, teďka získala First Blood ve 2v2. To prostě nechceš vidět. Valkswordy hodně pomůžou. Keria, tak ten už teď cítí prezenci Jankose. V té jeho řece, ale Jankos jenom v klidu vezme tohle z Cutlera a půjde buffovat dál. Možná právě do botside, tady jenom čekne, jestli náhodou tam Oner není. Je tam.
a rovnou může jít zkusit midlane. Faker zatím proti Capsovi, tak tradí velmi dobře. Samozřejmě s TFM proti Yasuovi to nemáš úplně složitý na těch prvních levelech, protože tu range a celkově ten trade potential tak máš vyšší. No a Caps si musí dát pozor, to je docela málo APček. Takže teď třeba upřímně zajímalo, jestli nemá Faker třeba Ignite, ale to se teď momentálně bohužel nedozvíme. Máme takovou legrační situaci tady na televizi, která má moc široký rozlišení pro nás. No a na botu, tak tam už padají první pláty, Kerry a dokonce tak moc šikonuje Flakera s Targamasem. T1 dobře ví, že pokud zastavíš Kalistu takhle early, tak Kalista se do hry nevrátí. Bude jenom botem, který bude házet své spoluhráče po soupeři a tady je ta strategie prostě úplně jasná a zatím funkční. Jo, ne, ono to skvělý. Tady tenhle play, kdy obětuješ trošku málo času a tvůj super ztratí CSka, ztratí XP, získáš k tomu plat, takže to je 100% worth. Na tom midu tam by Caps měl dostat level 6, potom by měl pressurovat svoji ultimátku reálně a Faker by v tu chvíli měla už docházet ta síla. Ale to teď je to range proti míčku, takže tam to vypadá dobře. Kyria na Targamasa. Když Targamas je takhle připravený se svýma spellama, nikdy nedostane odchyceno, nikdy nedostane zabito, ale musí si dávat pozor, asi ofenzivně úplně hrát nemůže. Faker hraje TP, už to máme potvrzený, už to víme. Narazí od Capse, co má Ignite, takže on se bude určitě snažit v průběhu hry někde být agresivní teď, ale Faker první back, armor bodky, teleport zpátky. Jo, úplná pohoda, Faker dál drží tu linku v klidu pro něj, příhodně nastavenou. Má samozřejmě spellbook, takže ten Ignite nám tam někdy může přijít, ale teď je pro něj mnohem výhodnější takhle na startu. Samozřejmě teleport ještě před tím přepínáním, logicky. Teď Zeus možná v problémech, Jankos ho tady vyčkává. Zeus je docela daleko, ale nedostatečně, aby ho tady mohl Broken Blade najet. A Recall, který přichází pro něj docela diskantní situaci. Jankos ho hledá, teď mu asi dojde, co se děje. Zeus ho spatřil a jde dál pushovat. Trošku tím i dává signál, že hele, mě to je jedno, dost možná tady mám vlastního junglera, aby Jankos tak lehce spanikařil nebo znejistil. To se podařilo, Jankos se stáne, ten puffing bude pokračovat do podstaty od jungle. Ve chvíli, kdy to Prajo se drží na botu úplně v klidu pro T1 a i na midu by od Faker mohl kdykoliv vytvořit. Myslím, že tady T1 mají dvě varianty. Buď tedy zkoušet agresivně toho prvního Drakea, nebo jít po botlane diveu. Ten dive na Kalistu na čtvrtém levelu by teoreticky měl vycházet. Kerry s Fakerem teď budu zapušovat mid. A myslím, že tohle je jasný signál na toho prvního Drakea, nebo právě na tu Destiny na bot side. Faker už se tam stahuje a bude to jenom ten první Drake. Je tam Prajo na midu, je tam Prajo na botu. Ten Drake je úplně zadarmo, začínáme Mountainem. Tady tenhle duel. A víc i ten Drake obecně vyhovuje T1, protože oni přeci jenom mají trošku lépe scalující kompozici, oni možná chtějí hrát tu pomalejší hru, tímhle zpomalují nějaký možný snowball a tu midgame. A hlavně oni se třeba od nějaké 15. do 25. minuty ani moc nechtějí dostávat do těch fightů od Drakey, protože no, to je vlastně jediný místo, kde ta G2 eSports kompozice bude neskutečně silná. Já souhlasím, T1 chtějí Draka prvního, možná druhého, ale více asi nebude úplně zajímat právě přes ty fighty, pokud nebudou mít flank, ale co bych chtěl zatím pochválit, je to, jak Jankos nehraje videohru, a to je hrozně důležitý, protože ta Diana se musí dostat na ty svoje cíle, ale zatím tam nebyl prostor, zatím je Jankos vždycky přečtený, vždycky to T1 tuší, nebo to přímo mají na vizi. A to je zatím ten rozdíl, který tady dává klíčovou výhodu T1, kteří potom byli schopni vzít toho Draka úplně zadarmo. Jankos na levelu 5, jako to je dost velký rozdíl mezi Jankosem na levelu 6, když bylo jasný, že ti tu kontestit chtít nebudou. Zároveň Flaket je dost slabý v momentální chvíli díky tomu, jak dostal na té lince maličko shutdown. No a Caps už by pomalu chtěl něco hledat, on to zkoušel na midu, ale nepovedlo se mu tam to zahrát úplně správně. Předtím dostal zlatou kartu, než zvládl vykástit vlnu, těsně nedostal šestku, takže nemohl použít ultimátku, ale teď už by to všechno mělo být ready. Faker má exhaust pro jistotu, takže by neměl reálně být v ohrožení života. Jankos to zkusí znovu, ale Zeus je poměrně ready, nakonec ne. Nakonec ten gank ani nepřijde. Keria zase pomáhá pushovat Fakerovi. T1 prostě drží tu pomalou hru, tu hru, která jim vyhovuje s převahou na botside, převahou na topside. Si můžou potom brát ty pláty na topside. Ještě vůči tomu, že Broken Blade, tak může být teoreticky nebezpečný, tak nepřichází. Ale byla krásná reakce od Kerry a výborný sidestep od Fakera. Tady už by ta iniciace přišla, ale Keria a Faker to tady četli krásně, výborně. Tady vlastně vyjukovali úplně všechno, co tam Caps té situaci mohlo udělat.
Zeus v tradu proti Broken Bladeovi, tady ten kill potential zatím prostě úplně není. Leeching Seal znamená, že je tam pro Zeuse už aspoň nějaká tradící power, na druhé straně ten Bummy Cinder, který je prostě jenom parciální item, ten ti proti Kennenovi moc nepomůže, pomůže zapušovat linku, pomůže být víc tanky a to je tak všechno. Caps tady koukal s tím tornádem po Gumayushin, ten radši zvolil Rocket Jump, když viděl, jak se Caps vydává jeho směrem. No a mezi tím máme Onera, který tedy bere toho Heralda, jenomže teď tam to prájo vybudovaný není. Na topside jo, tam se kdykoliv může stáhnout Zeus, ale je to docela risky. Každopádně G2 eSports do toho očividně nejdou, nejdou to zkusit i s těma ultimátkama, takže zatím to tedy G2 odmítají. Já teď nevím, tenhle pohyb od G2 je hrozně zvláštní, protože oni jsou dedikovaní k tomu, aby Flaket zůstal sám na botu. Guma už je byl spatřený na midu už před hodně dlouhou dobou. Ty tam stejně máš zbytek svých hráčů, jakoby se snažil stále nějak kontestit. Faker má celou dobu Destiny, byl v bázi, mohl si tam přijít tou ultimátkou, takže ten Herald nikdy nemohl být reálně tvůj. A G2 tedy ztratili něco málo času. Flaket získal jeden plát, pokud se nepletu, nějaký free čas na botu, ale pořád zaostává za Gumayushim. Takže tady se pro G2 nic nevyřešilo. Naopak, T1 takhle pasivně vytvořili 1500 lead. Navíc mají Draka, mají Heralda. Jako zatím to hrajou perfektně, bezpečně. Je sice pomalu, bez nějaké větší extra akce, ale na jistotu. Zatím to T1 opravdu hrají do svých power spikeů. Tak jak je známe, T1 jsou právě tímhle jako organizace a historicky tým s Fakerem nejznámější, že oni perfektně čtou, kdy můžou začít fightit, kdy můžou jít do agrese, kdy třeba je ten čas i comebackovat hry a nestrácet zbytečně nějakým riskováním. Takže tady zase vidíme demonstraci korejské síly, 2000 plus gold lead, navíc je tady Guma s Kerryou, dojdou ještě pro další pláty. No a Kumayushi dokonce bude profitovat z Onerova Heralda, takže First Blood přijde na botu, to odemkne potenciál téhle botlane, která pak může zamířit třeba na topside. Nevím, jestli je to teď úplně koncepční směrem k tomu druhému Drakovi, myslím si, že ještě tu minutu by tady chtěli zůstat T1 a ještě chtěli tlačit to prájo. Jsme taky na midu a toho druhého Draka klidně třeba získat, protože to by hru už prodloužilo do toho bodu, kdy by T1 měli být zatím úplně v pohodě, když do toho cheatu eSports nesáhnou. Ten swap, ale každopádně je nějak proklamoval, že by přiměl přijít. Tady Zeus bude pod tlakem, musí flashnout Crowley Forge God. A oba dva toplaneři tedy tradují své ultimátky. Zeus se ještě pouští do toho tradu s nastakovaným Conquerorem. Broken Blade z toho ale vychází vítězně, protože ze Zeuse dostal jeho flash. Takže při příštím tradu může mít tu klíčovou výhodu. Teď ale Broken Blade bude muset backovat, nebo tam někdo, kdo by mohl bránit tu věž. Tady tohle za mě je správný rozhodnutí od T1. Ten druhý drak není v rámci jejich plánu, oni ho nepotřebují. Oni budou doufat, že G2 ho vezmou co nejpozději, ale to je cíl. Oni se chtějí jít pro ty pláty. Broken Blade tedy musel spálit teleport, alespoň že tak, alespoň že tam zase je zpátky na lince. A může bránit ty pláty. A teď jak G2 budou reagovat, protože ty možnosti tam jsou. Caps bude v problémech, měl by mít zeď vždycky ready. Kdyby šlo do tujího, takže tady ohrožení života nebude. Ale ani G2, ani T1 k tomu Drakovi nejdou, což je asi důvodem je táhle věž. Ale nevím, proč G2 tady jsou, když zatím úplně bránit nebudou. Znovu Jankos je v okolí, ale T1 o něm ví, takže si nemyslím, že by tady někde overextendnuli a nechali se zabít. No, je to zvláštní, G2 eSports jsou strašně pasivní, nechávají si ty goldy utíkat, 4000 goldy pro T1 ve 13. minutě. Problém je ten, že G2 prostě nenašli zatím ani jeden ten odchyt, ani jednu utilizovanou ultimátku level 9 a oni prostě zatím nehráli League of Legends. Faker tady má přerušený teleport, ale to je zatím asi největší úspěch ve hře pro G2 eSports. Turety dál padají, hlavně proti Tristaně ty turety prakticky bránit nemůžeš. Za prvé dostaneš obrovský chunk, no, poškození za druhého nebere hrozně rychle. Teď už se G2 rozhoupali, alespoň k tomu prvnímu Drakeovi pro ně. Otázka je, jestli tady je třeba potenciál nějaké Destiny, který by do toho zasáhl, já myslím, že ne. Navíc je tam Caps chaseovaný, Faker, nebo Caps chaseuje Fakera. Je to i zbytečný, Gumayushi si bere goldy pro sebe. Máme Ocean Soulu, která tady do těch dlouhých fightů vlastně nebude ani moc dobrá, protože tady prostě máme to bombo combo a dlouhý fighty, tak ty G2 eSports stejně vždycky prohrávají. Takže tady se G2 dostali do trošku patové situace, nevím, čím se z toho chtějí vytahovat, možná nějakou větší aktivitou. Flaket s Targamasem teď. Dublují opět Gumayushi a Kerryu.
Máme top lanery na botu a hra prostě běží tím pomalým tempem. Kerry a to chce zrychlit, dobrý kombo. Je tady Destiny, který možná půjde na Flakera. Hezká ale odpověď. Přichází jo Targamase. No ale Flaket, ten tady nakonec životem zaplatí. Tým to dohráli do limitu. Flaket si na to nedal pozor. 2-0 na scoreboardu svítí pro T1. Ale to je hrozná škoda, oni to zahráli spolu tak pěkně, Flaket a Targamas. Potom ale to začali příliš cítit a dávalo by to smysl, kdyby tam v okolí měli spoluhráče, ale to nebyla úplně pravda. To byla 3v2, za kterou Flaket zaplatil. Tentokrát i umřel, takže jeho první smrt. Ale začíná zaostávat čím dál tím víc. Máme na scoreboardu pouze 2 killy, ale gold lead je 5000. I bez těch killů se v moderním League of Legends dá ta hra jednoduše dominovat. Za chvíli by měla padat i ta topová věž. To vidíme ještě jednou, jak Kerry a Shell dopředu věděl, že Faker jde svojí Destiny. No a hrozně pěkně zahráno od Targamasa a Flaketa. Bohužel potom se Targamas trošku natknul. Neměl ten cleanse, dostal zlatou kartu a zemřel, což potom umožnilo další push. Vidíme peníze. Guma už je na vrchu, Faker, Zeus, Honor jsou hodně napřed. Flaket, Janko zaostávají. A když ta kompozice, kterou G2 mají, nebude mít damage, tak se to špatně hraje, tahle hra. Tahle hra potom pak spolíhá, že trefíš úplně všechno a všechno lende na tvoje nemáky, jinak jsi prostě doomed, ten damage tam nebude. No v rámci toho lendnutnějšího na tvoje nemáky, tak to je právě ještě další problém té kompozice, která za mě je tou čitelností, tak T1 prostě s tomu jenom budou vyhýbat, celou hru ani můžou. Uhum. Tady jako je nula problémů, oni to navíc ukazují, teď tedy G2 chtějí alespoň něco vymýšlet u midu, chtějí si třeba tu pozici vybudovat, ale zatím teda od G2 velký zklamání v té pasivitě, protože máme 16. minutu, lead T1 je 5000 goldů, Faker tady jenom vytancuje tornádo. A decit, Honor teda použije tu ultimátku na escape. A decit, jako, hotovo, tady zase G2 nic nenašli. Mezitím sleduj Zuse, který je úplně v klidu. Na té bot side, pušuje si k turetě. OK, G2 aspoň v pěti. Půjdou pro tohle Heralda. Wow. Ale to je prostě objektiv. Úplně katastrofální to makro. To ale není objektiv, který by něco dělal teďka. Hele, G2 vypadají hrozně nervózně. Tohle úplně není hra, kterou jsem od nich čekal. Tohle je hrozně vystrašený, řekl bych, z jejich strany. Tak doufejme, že to je skutečně pouze první hra té Rumble fázi, že se potom proberou. Přeci jenom, aby postoupili do playoffs, není potřeba porazit G2, teda T1, ani RNG, ale důležitější budou ty další zápasy, co G2 budou hrát. Bohužel pro ně ten první den hned je takhle extrémně těžký, protože hrajou jak T1, tak RNG později. A to jsou fakt ti nejsilnější soupeři, ale jak říkáš, tahle hra zatím z jejich strany toho moc nepřinesla. Teď už by tam měly být první itemy, možná tohle může být, nebo měl být úhel, ve kterým by začali hrát tu videohru. Problém je, že prohrávají o 6000, to se tady nemělo úplně stát a vytvořit. A to je to, co se v moderním League of Legends děje, když jsou ty rozdíly mezi týmy velký, tak i ty gold leady budou velký. Něco, co jsme jako v minulosti neviděli, protože tohle je hrozně wild. Vést o 6 skoro, když máš 17. minutu a máš jenom 2 killy navíc. Jo, je to šílený. Ty pláty zase, co je to makro, tak tady dělá ten klíčový rozdíl, first breaky a všechny tady tyhle podobné srandy. Ano, se to pomalu rozšiřuje, prostě G2 tady vůbec nehrají hru, ve který by měli cokoliv pod kontrolou a ono se ti to i blbě počítá. Uvědomovat si, když jsi právě jenom 0-2, o kolik moc prohráváš. Třeba jako u G2 eSports, jako u profíku, jasně, že oni to ví, to je jako 100%. Ale pořád tam není taková ta psychologická stopa těch killů, protože ta je vždycky taková nejhorší i pro ty profíky, takže aspoň jako něco pro G2 tam zatím existuje, ale je to hrozně málo, G2 té pasivitě pokračují, teď tam bude další Drake, možná G2 eSports můžou jít třeba směrem k němu, oni by měli hlavně, protože oni na to mají kompozici, oni doslova mají komp, který prostě nedělá nic jiného, než chce fightit u těch draků dokola a dokola. Teď může přijít ta klasika, kdy Jankos přijde na mid, vyklírujou tu vlnu, pošlou Heralda a potom budou muset T1 bránit, ale momentálně to vypadá spíš, že Jankos půjde pro free goldy na topu s tím Heraldem. A že ten drak bude asi odevzdaný v tomhle ohledu, protože Caps zůstává na topu. Jankos by opravdu musel jít rovnou a bylo by to hodně čitelný, co by on dělal. Takže opravdu drak půjde pro T1 pouze za tu topovou věž, která je za pomocí Heralda, takže to ani není takhle přímo vyměněný. Kotlice hodně pořád drží okolo té pětky, takže reálně žádný řešení pro G2. No a ty ještě odpovědí těm midem, tohle
OK, možná vezmeš tier 2, ale není úplně ideální, zvlášť s tou kompozicí, kdyby chtěl opravdu dělat úplně jiné věci. Hmm. Já tohle rovnou označuju za hrozný. T1 zase teď ztratí to tempo, protože přijdou o tu tier 2. Na botside a hlavně to je tady problematický ještě z pohledu těch potenciálních Drakeů, takže zrovna ta botside, tak ta možná měla být tou prioritou. Není, nejedná se o to, Faker jde Destiny teď na top a je to teda odhalení spíš nějaké rotace. Potom je rychlý zapušování a Faker se bude moct zase posunout za svým týmem, tvořit tlak jinde, ten Drake tak padnul pro T1, úplně na pohodu, ještě s tím supportem Destiny. G2 s tím zase nic neudělali a to už začíná být prostě alarmující. Teď Keria, který může ještě rozšířit vizi kolem toho Barona, tak i rozšíří a když se podíváš na to, jak pasivní jsou G2 v tom získávání vize, že G2 prostě nevidí za řeku. Ta řeka je kompletně pod kontrolou T1, hnedka bude vyčištěná, je to samozřejmě zapříčený tím pushem, tím lane managementem, který je od T1 perfektní, 5000 goldů, 20. minuta. Velmi pomalý průběh. A G2 budou muset za chvilku šlápnout na plyn. Jasně, možná i oni čekají na nějaký power spike. Jako... Čekají na Yasuo, Infinitu třeba. To je pěkný, ale že Guma už má dva itemy, Faker má dva itemy. Budeš behind 100%, když ty budeš na druhém itemu, tak to znamená, že někdo z NMáku bude na třetím díky těm 5000, ale kromě toho, že od G2 je takový hodně nejejich, takový hodně nervózní, trošku bez zápalu, řekněme, tak ze strany T1 je to hrozně clean a jako hrozně nádherný. Tohle je takový to, kdy oni nepřišli dát ten skill check v těch individuálních soubojích, ale přišli být mnohem lepší jako tým, co se týče těch makrostránek. To je hrozně nádherný nasledování. Já si myslím, že ten druhý duel proti RNG bude trošku něco jiného. Teď možná první pokus, ale Faker zatím tancuje. A má tady teleport. Na to by mu pomohlo dobrá Zonia, dobrý stopočky, Caps to no, teď jo. Failnul, netrefil to správně tady, ale to kombo, to by mohlo fungovat, nope. Je to ale kombo, slicing na strom, neskutečně těsná situace pro G2, oni to nakonec uhrávají, Faker má nastakované svoje lethal tempo, jde to do jeho double kill, Honor se to snaží dofightit, přichází flaket na pomoc Honor, by tady měl padnout, to se povede dobrý flash, jde o flaket, ne Honor, ho zpracoval Hardbreakerem, co bude dělat Broken Blade? Proti téhle Kalistě bude utíkat, Honor se stane do ultimátky a přežije, ale G2 nachází fight, tohle bylo to bombo combo, co jsme chtěli vidět. A kdyby to bylo cokoliv jiného než Viego, tak tohle bude výhra pro G2, jenomže Honor dostal ty resety, udělal přesně to, co měl v téhle situaci a nakonec 4-4. No, ale dobře, Caps se svojí infinitou už může bolet. A teď jsme to viděli, jako tohle nevypadalo vůbec špatně pro G2. Možná tedy ještě šance v tomhle, v téhle hře je. Tenhle fight to ukázal. Hrozně zajímavý to bylo. Já vlastně ani nevím, co se dělo, protože přes ty hodiny to vypadalo, že to T1 budou schopni udefovat, že to budou schopni vyhrát. Potom ale nakonec G2 začali otáčet a uvidíme to celý ještě jednou, kdy Faker opravdu nádherně koupil hrozně moc času tady jenom proto, aby si Zeus mohl doportit a když Zeus zapl tu ultimátku, tak jsem myslel, že tohle už G2 prohrají. Že to je jasný, ale nevím, že tam i tak bylo hodně. A nebýt Onera, tak je to úplně tragédie. Navíc jsem dostal na boku, my jsme na to ani neviděli. Guma už je vysolováno nebo zabito mimo záběr. Takže tohle byly vlastně dva fighty, co probíhaly dohromady. Ale bylo to tady hrozně těsný. Oner těsně poklikal ty resety a tomu stačilo na tu výhru. No, tak tady to uvidíme. Tady teda máme vyslovaného Keriu, ale no Keriu, samozřejmě Gumoušo, který skáká tady dopředu. Kolí Forge God, tak tam postačil. No, ale to byl úplně neskutečný old school fight za mě. Oh no, no way! Až takhle! OK, tak to je jízda. A Broken Blade je jako, tak je, dobrý. Tak já jsem říkal, že tohle bylo 4-4, že to G2 ještě našli. Bylo to ale v situaci 6-5, že jo, takže jo. Tohle nebyl fair fight, navíc tam Guma už ani Keria nebyli v dobré pozici. Flaket a Broken Blade byli schopni se připojit potom ke svým spoluhráčům, kteří hráli tu druhou stranu toho skirmiše. Takže bych z tohle úplně neusoudil, že by G2 nějak najednou byli zpátky ve hře. Spíš se jim to tady povedlo správně rozdělit a T1 úplně nebyli 100% sehrání. Řekl bych, že tady z jejich strany to byla první nějaká větší, serióznější chybička,
Či to zkusili, jenomže proti ním je Twisted Fate, ten se podíval, že ten baron padá a hned je přerušený. A teď tedy G2 už se pomalu vrací do hry, 5000 deficit, ale je to velká paráda T1, tak ti pořád ještě mají ten lead, ale už se ukázalo ve fightu, že se ta hra klidně může otočit a to chceme vidět, to je ono od G2 eSports. To je to, proč koukáme a fandíme evropskému regionu. Teď Caps může být odchycený, nakonec ta Windwalla, která zastavuje tuhle iniciaci. Janko se na to kouká z boku, ví, že on tam musí tu iniciaci obsadávat, že on tam nemůže pak skákat později. Hledá, by se o to postavila Brokenblade. Mezitím T1 jdou pro Soulpoint. Protože tady zatím ten Drake padá úplně nekontestěný. Vypadá to, že by ten Drake opravdu i padnout měl. G2 tak se tam nebudou posouvat, že tohle makro tak zatím tedy drží a pořád nejdou do těch fightů od Raky a místo toho si kupují prostě do barona. Proč ne? Keria může být odkycen, tohle je odkyt na support a T1, který je vymazán. Coldy Forge God tady ještě půjde po Fakerovi a Faker dostane hit, potom dostane i quickness. Bude to stačit Flakerovi, vypadá to, že jo, Faker je mrtvý, double kill. Jde pro Flakera, ale Gumayushi má hrozně moc prostoru, Gumayushi musí mít další cíl. Obrovská Slicing Maelstrom a on už tam pracuje, víceméně na E5 a dostal zabito Zeus. Fajtí ale low, udělá s tím Gumayushi něco, půjde na V4, Gumayushi skáče in, ale dostává knock, G2 eSports. Vyhrávají další fight! Let's go baby, Evropa je zpátky a T1 najednou nevědí, jak ty fighty z deficitu takhle prohrávají. Jak je vyhrávají G2 z toho deficitu, navíc Jankos nachází Zuse! Tohle jsou G2 eSport, kteří prostě umí hrát proti T1. No a tohle bylo krásný, tady G2 byli schopni izolovat dva hráče T1. Vždycky jednoho po jednom je zabít. Tohle Keria, ten úplně neměl šanci, dostal to kombo, dostal ty dvě ultimátky, zmizel. No a potom Faker, který po tomhle knockupu dostal tu quickness a taky zemřel hrozně rychle, bez toho, že by G2 utrželi nějaký damage, díky tomu i přes tuhle krásu, navíc dobrý exhaust na Zeuse, protože jinak by to tady Zeus rozkrájel maximálně, tak to bylo hrozně těžký, Honor potřebuje, aby hráči G2 byli low, aby on to mohl čistit, ale to se tady nestalo, on byl ten, co šel in jako jeden z prvních, Gumayushi to tam viděl, ale těsně ho narazil ten knockup a stačilo, to na to by ho zabili. Potom si je přišel pro kill i Caps. No a hra je najednou hodně komplikovaná. No najednou tady G2 eSports do toho začali šlapat. Jde vidět, že ta jejich orientace a komunikace, koordinace ve fighte, všechny tady ty krásný slovíčka, tak prostě fungují. A to vidíme hrozně rádi. T1, tak teď budou muset nacházet ty fighty trošku lépe. Hlavně oni třeba budou muset začínat. A dávat si tu prošli do té proaktivity. A to jsme chtěli. G2 byli strašně pasivní v té early game. Už jsme se o ně báli. Ale zase to našli. A stejně tak byli pasivní T1, ale tentokrát tady přišli přešlapy. Keria tam stál za rohem, když úplně neměl informaci, to bylo poměrně zvláštní a právě T1 taky musí být o něco pasivnější, protože potom G2 nebudou mít úplně jinou možnost. Teď začnutý Baron, Faker navíc na split pushy, tak se stáhne do bezpečí. No jo, jenomže co G2 udělají s tímhle začnutým Baronem, ten padá pomalu, je na půlce životu. G2 musí tady jednat. Je TP, tohle bude fight. A G2 jdou jednat, Keria ten fight začíná, je tam Zeus v dobré pozici. Caps tam nemá úplně prostor, na to jít do té iniciace, Shieldbow je poplutý, ale zatím to jde. Caps nachází Gumayushiho, G2 tady ničí T1 Barona. Honor se snaží UTS, povedl se mu to Faker, žije taky, ale G2 jsou pěti u Barona Nashora. Tohle zase z té prvotní iniciace nevypadlo top, ale dopadlo to skvěle. Ne, tohle bylo nádherný. Od G2 musíme pochválit, že tohle opravdu hrajou jako tým, že to hrají krásně tyhle teamfighty. Teď už jsou rozehráni, teď už je nervozita pryč, teď už to 100% budou feelovat. Ale já nechápu tu myšlenku od T1, proč oni chtějí takhle engageovat hard do kompu, který je dělaný na to, aby hrál teamfighty. Nás víc skvěle to udělal Targamas a Flaket, kteří se postarali o Zeuse, který je tím jediným možným teamfight vítězstvím pro T1. No a potom to, jako byla možka, ještě musíme pochválit Kepse, který trefil tornádem Gumayushiho, ten si úplně nezahrál. No a je vyrovnáno s tím rozdílem, že G2 mají více věže, které jich můžou vzít a zároveň mají Baron buff, takže G2 jsou jednoznačně teďka ve vedoucí pozici. Je otočeno dokonce, G2 eSports tu hru přeci jenom otáčí. A to později, než jsme chtěli, než jsme tak trošku tušili, že by to mohlo nastat, protože to nebyla ta midgame, krásné kompozice, ale tak, tohle bereme všema deseti
A teď G2 eSports můžou pokračovat v tom rozšiřování toho Goldeedu, protože jak se Filo správně řekl, tohle jsou další věže, které můžou brát. A Caps se nikdo neubrání teďka. Caps v 1v1 jedničce je jako naprosto neporazitelný beast, navíc si vždycky hrozí, že tam skočí Jankos, dostaneš one shot výmaz, to musíš respektovat, proto je Zeus na topu, kde by měl získat tu věž, kterou nahitoval Faker, alespoň takhle částečně vyměnit, ale to je hrozně těžký, ty musíš respektovat, že na tebe může naskočit Jankos, zapnout to kombo, umře ti celý tým a prostě prohraješ. Tohle je hrozně těžká situace pro T1, ti přichází o svůj inhibitor, ale Zeus si to rozmyslel, zůstává na tom topu, bude stále pushovat a teď asi dostane konečně odpovězeno. A teď tedy máme alespoň nějakou rotaci od T1 ještě zpětně, která přichází. A T1 se toho taky vytěžil docela dost na to, že teda měli bránit proti powerplay, teď si bude muset zdát pozor. Stavuje se tam i Faker proti Broken Bladeovi a T1 tady reagují na toho Drakea, docela zajímavou rotací, ale Faker ví, že tam toho času zbývá málo, prostě půjde zpátky. Hlavně jsou tam ty Baron Dracoly, že jo, tohle neměl šanci uspět, Faker si alespoň vezme nepřátelskou jungli. Další Baron se nám tam bude spawnovat až za 3 minuty 45 toho času. Je ještě hrozně dost, je to dost času i na powerplay. G2 tak hrají teď s T1 vyrovnanou party s tím, že mají tu kompozici, která když se zahraje dobře, tak jak si správně řekl, tam najednou instantně umře jeden, dva hráči a T1 pak úplně nemají co s tím dělat a je to složitý. Ty další fighty, které T1 začnou dobře a budou mít fritujícího Gumayushiho, ty budou dobrý. Gumayushi totiž už má 3 itemy, ale už má LDRko. Je to těžký upřímně, jako viděli jsme to teďka v posledních pozicích, jo, T1 si o to říkali dostat takhle vymeteno, minimálně v tom fightu u Barona, ale i tak jako ta kompozice úplně nemá plán, protože split push nevyhraješ, nikdy nic nesplitneš, fightit v 5v5 nemůžeš, což je podle mě teďka úplně nejdůležitější faktor v League of Legends a tým kompozicích. Poke nemáš, je to hrozně zvláštní, je to hrozně zajímavá kompozice, která určitě má silný články, když se na to díváš individuálně. Ale jako celek na mě působí dost neuceleně, zvláště v porovnání s tím, co mají G2, kteří mají úplně jasnou a jednoduchou myšlenku. I když T1 mají podobnou s tím, že mají toho Kennena a mají na botu Rell. Ale G2 to dělají líp, že jo? Ta jejich kompozice je v tomhle lepší. Jo. A právě proto si úplně nejsem jistý, co T1 teďka můžou vymýšlet. Tohle kolí Forge Guard klidně i do nějakého možného finishe, nakonec ne. Nakonec se G2 rozhodli, že nepůjdou do toho divu proti Onerovi, který totiž má Guardian Angel. To je dobrý rozhodnutí. Jo. Bylo to strašně risky, navíc divuješ do Slicing Maelstrom od Kennena a to úplně nechceš. Ten další fokus bude spíš okolem dalšího Barona, dalšího Drakea. G2 taky už mají dva draky, ale pořád je ta soul pointa na straně T1. T1 teď mají Destiny popnutou. Je to proto, aby Faker ještě využil jenom Destiny, než bude před Baronem. No a ještě zjistil tu pozici nějaký rotace. Faker dokonce portí dozadu. Zajímavá možnost. T1 tady možná zkouší nějakou proaktivitu na odkyt. Nakonec to tak nebude. Faker ne. Možná bude spatřený. Ne, on se posouvá dál. Zajímavý. Tady Targama skrouží kolem Fakera s Capsem, ale nenajdou. O něm nikdo nemůže vědět. No jasně, já vím, ale zajímavý. Jako, zajímavý. To je ale špatný jenom není. Jako co tady mohl Faker udělat? Jako ale dobrýho. Tohle je psychologická válka potom na replay. Pro kouče, tohle je vzkaz. A co to je za vzkaz? No to já nevím, já to je jako a umístat korejsky, nebo jako na co se mě tady... Ne, to je pravda, sice se snažím, že jo, pomalu, ale jistě se něco učit, zvlášť když teďka spousta těch solo queue hráčů, že jo, šlo bootcampovat do Koreji, tak občas se podívám, ale je pravda, že to moc nechápu zatím. Ale třeba až budeme mít za sebou více her T1, tak už budeme vědět, co tyhle signály znamenají. No ale sleduj tu mapu. Ta vize od T1 vypadá jako když já jsem support a vůbec nevardím, to je úplně moje klasika, oni neví vůbec nic. Je to tak a to je samozřejmě pro G2 obrovská paráda před tím dalším Baronem. 40 sekund. Do druhého klíčového objektivu, teď pro tu začínající late game, ty parospajky už tam jsou úplně všechny. Jsou tam 3 itemy na Dianě, dokonce klobouček. Tady se toho vůbec Jankos nebojí, toho damage bude mít strašně moc. Broken Bay 3 itemy, opravdu plno. Resistů, hlavně armoru proti Tristaně. Proti Viegovi, problém samozřejmě je to LDRko, ale tohle mě by mělo stačit 4 itemy na Gumayushimu, ale pozor, a hlavně Flaket. Tou Kalistou nebude dělat tolik jako Tristana, ta Tristana teď bude bolet, Gumayushi už má potenciál zabít celý team fight. Je extrémně potřeba, aby se na to G2 eSports dali pozor, protože zatím tam Guma měl docela dost prostoru v těch fightech. G2 se posouvají na mid, chtěli dělat maximální prájo. Baron Ashor
se nám za 5 vteřinek spawnuje a G2 eSports už se stahují stejně tak jako T1 k tomu pitu. A dokonce to G2 chtějí začít možná hned, Destiny rozsvícená, aby tam měli informace. Tady máme hned teleport, iniciace na Broken Blade, a to samozřejmě nebude stačit, to jsou jenom takové ty první oťukávačky. Ten G2 vědí, že už Destiny končí, že už je tam tma pro T1 a posouvají se do pitu. Jo, a Flaken musel použít Cleanse, takže ten teďka bude chybět, navíc jsou tam dva exhausty. A G2 musí hrozně hlídat svoji pozici, tady opravdu hodně riskují, protože jakmile někdo dostane, a tohle je ten engage. Jdeme do flipu, tohle engage, který jde od carry, nakonec je to Caps, který získává Barona Nashora, no a jde tam Oner do svého Guardianu, tohle by mělo stačit. Oner je mrtvý, carry je mrtvý, kde je ten chase? Oh. Jankos to nachází, ale není ten Caps, Zeus a jeho slicing mastrom, damage ale nestačí, G2 eSports. Tady klidně můžou jít pro finish rigu, Melša, Faker kupují čas, chtějí zabít ty wavky, Caps se tam musí posunout velmi rychle, Faker to dělá dobře, dělá to poslední, co může stínout, ale Caps zachraňuje tímhle Baron buffem, tyto miniony, Faker je stále chaseovaný, Jankos, společně s Dargama sem tam jdou, no a já se obávám, že tohle je dostatek času, aby to stačilo T1 bránit, že to Faker přeci jenom zvládne. Ale Faker umře, takže teď je otázkou času, co dál, teda otázkou je co dál, protože... OK, Faker nepřežije, ale i tak asi koupil dost času. Hmm. Nakonec to zvládl Pašák jeden, tuhle hru ještě drží. No ale hrozně zajímavý fight, ve kterým se fightilo jenom z jedné strany. Hmm. T1 tam poslali Onera a poslali tam Kerryho, pak jim fandili z dálky. Jako vyloženě. Tohle je prostě ta slabina toho týmu, kdy ty potřebuješ podle mě flank od Zeus, jinak nemůžeš nikdy vyhrát. Hmm. Ty potřebuješ, aby tam Zeus šel jako první na všechny hráče G2, kteří nevěděli, že je za jejich zády, aby to Oner čistil. Ne takhle, takhle ten teamfight nikdy nevyhraješ. A G2 byli schopni prostě forcenout, doufat, že jim vyjde ten flip vyšel. Teď znovu otevřou tenhle spodní inhibitor. Škoda, že to nebyl ten end, protože tam určitě ten úhel byl. Ale nevyšlo to, no a co teďka dá? Teďka určitě můžeš pushovat top, pushovat mid. Draka už si zastavil, takže alespoň to se ti zase povedlo. Ale tenhle Baron zatím nevypadá, že by úplně nějak ukončoval tu hru. Problém pro T1 je to, že jako jak budou vypadat další jejich fighty, asi podobně jako tohle. No. Sleduj Zeuse, Fakera, Gumayushiho. Mm-hmm. Wildcards to je zatím jediný, jak se tahle trojce zapojila. Baron padá, zatím pořád Wildcards jediná věc. Potom padla zlatá karta na Targamase Social směrem k ním. Ale oni vyloženě jsou tady observři, oni jenom spektátujou, co se děje, dokud nepřijde tenhle engage, až potom budou hrát. Zeus jde flashem in, ale dostane exhaust a navíc je tam sám. Jo. Tohle je pozit. Tak kdyby byl Oner ze svojí ultimátku, OK, tak to možná můžu začít čistit, ale ne takhle. A možná odchyt na Zeuse, je to tak, Targamas rozbíjá Quickness a Zeus by tady měl padnout, G2 eSports, zabijí to plane na T1 a teď znovu můžou klepat na brány korejského mistra. A můžou ukončit neskutečnou sérii neporazitelnosti T1, která samozřejmě tady už je velmi, velmi in shambles. Hele, tohle je hra dvou velkých paradoxů. Tohle je hra, kdy G2 prostě nehráli vůbec early game a T1 vůbec nehrál late game. Krásně se nám to prohodilo. A já chápu tu strategii G2, to bylo normálně ukolébání T1. Oni normálně usli takhle kránu. Samozřejmě tam je více hodin, tam začínáme nějak ve 4 teď, ale G2 rovnou můžou jít do toho finishe Coldy Forge God na koupení času. No jo. Ale co tam teď zase dělá Kerry a on ten čas nekupuje, Broken Blade. Tankuje turret, musí se dát pořád pozor na Gumayushiho. Se mu taky. Teď ti podařilo, jenom že teď můžou G2 pokračovat. Tom braní nepřátelské báze, pokud by to chtěli zkoušet, nemají už Barona. Je to riskantní. Takže to vypadá, že to budou stahovat. Tam byla tier 2, stále berou něco zpátky T1. To je fascinující. To musím říct, že nevídáme úplně často v téhle pozici. Zase na druhé straně G2 eSports a nádherný recall do nádherného obrazce, musím pochválit. Tak G2 eSports prostě teď hrají. Oni jako T1, řekněme, tradeovali, protože byla Tristana na midu, to potom dalo prostor G2, aby pushovali přes ten top lane i bez té vlny minionu. Ale jo, zase jsme viděli slabinu té kompozici T1, kdy Kerry se snažil najít ten flank, protože jiná možnost tam není, bohužel tohle bylo uprostřed jeho báze, takže to bylo přímo před zraky G2. A tam stačí jeden knock-up a dostaneš ultimátku od Yasu a nebudeš hrát videohru, zvlášť když seš rel, zvlášť když vůbec nejseš tanky, už nemáš ty stopwatchy, který bys mohl použít, je má pouze Faker a potom samozřejmě Oner ve svém Guardian Angelu. Ale to není úplně taková nálož. No a G2? Pořád si myslím, že se můžou teda dovolit hrát to opatrně,
nikam spěchat a jejich kompozice by měla být stále hodně superiorní, navíc Yasuo je nafíděný, Jankos je teďka hodně silný. Překvapivě i Flaket dělá dost věcí, má ten upgrade od Broken Blade, který teďka už má teda plnou value přes ty ornamenty. On sám je hrozně tanky a je hrozně těžký ho rozstřílet, Guma už ten damage tam na to úplně nemá, aby reálně to stíhal včas, na to by potom se mohl zapojit do zbytku toho fightu. A já si myslím, že tady to pro T1 musí být nějaký Zeus nebo Keria fight. Jo, souhlasím. Ale tohle je hra jako hrom. To je jako to nejdůležitější pro mě. Potom, co jsme si protrpěli v play-inu. To je pravda. Tohle je špíl jako hrom, 40. minuta, už nám za chviličku bude běžet. Vyrovnaný duel 3-3 na draky. Teď se pojďme podívat na to, jestli to zvládnou G2 dokončit. Tady zase jde Kerry, ale on zase nemá follow. Okay. Kde je ten follow od Zeuse? Je to kill na Kerry, Zeus je úplně mimo v tom fightu a Faker padá, Flaket se jde pro ten kill. Teď to může zachránit jenom Oner, ale ten je 1v5, Oner bude flashovat, Guma už je nedotíkal. Ale ten už s tím nic neudělá. G2 eSports ukončují sérii bez prohry pro T1. A opět ukazují, že Evropa to prostě na Koreu, na MSI umí. To je neskutečný banger začátek téhle Rumble fáze MSI. To jsme si rádi dali. Jako neskutečný. Tady jsem G2 nevěřil po tom, co jsem viděl prvních 15 minut, ale oni měli plán, oni ho exekutnuli krásně. No a jak jsem říkal, že ta kompozice od T1 se mi úplně nepozdává v tom, že nemá myšlenku, tak to se ukázalo. Tady to byl takový různorodý hodně. Ten začátek byl jako parádní makro na jedničku. Jenomže co potom s tou kompozicí chci vymyslet do lejtu, když máš proti sobě tohle bombo kombo, odpověď na to T1 nenašli. A myslím si, že s výsledkem, který nikdo nečekal, nebo většina lidí nečekalo, tak prohrávají první hru proti G2. Je to tak, většina lidí to asi nečekala, ale my fanoušci LEC jsme prostě věřili a ono se to povedlo, tohle je úplně fantastická práce. Věřil jsi? Tady G2 eSports se předvedli, já jsem věřil. Moje předpoklady byly takový, že T1 vyhrají po vyrovnané hře, ale věřil jsem, že G2 to můžou zvládnout. A když jsem viděl těch prvních 15 minut, tak jsem to úplně vzdal. Tam jsem nevěřil vůbec. Ale když si odmyslíš 15 minut, tak to ani těsně nevypadalo. No, právě, a potom ty fighty, ta koordinace G2, jako jaká to byla nádhera, co tam nacházeli. Hlavně ta rozhodnost těch fightech, celkově ta iniciace, ta práce, kterou tam používali z cooldowny, to byla prostě absolutní fantazie. Jako G2 eSport přefajtili T1 a to jsme si mysleli, že T1 tady budou tím superiorním fajtícím týmem. A když si potom vezmeš ty situace, kdy fakt jako Keria a občas, řekl bych, asi i Oner tam byli prostě posílení jako to na porážku. Jestli tohle ale náhodou nebyl trošku Twisted Fate incident. Jako rozhodně. Tohle bylo rozhodně Twisted Fate incident. Ne, jako upřímně, Faker nic neudělal za tuhle hru a prostě tak, potom neměl tak. Žádný impact. I ty ultimátky vlastně tam nebyl Snowball, že jo? No, tam se brali pláty, ale potom to byly prostě jenom Destiny na Vizi, takže to je absolutní pravda. Ale G2 eSports se nechali prostě obehrát na tom makru v rámci early game, ale prostě věděli, že ty fighty přijdou, že to zkusí, ty fighty přišly. Oni to opravdu našli. Jasně, potom si měl ty fighty do Twisted Fate, který nic moc nedělal. Na druhou stranu já tady hrozně chci pochlit Flaketa. Jako Flaket měl Kalistu a on něco dělal. Není to hustý, ještě proti Tristaně v tomhle matchupu. A pak samozřejmě tu hlavní práci, tak tam odváděl Caps a Jankos, to byla fantazie. Je to super. I ta iniciace a ten follow-up, co tam dávali Targama z Broken Blade, hrozně krásně se na to dívalo, no a G2 eSports teď tady prostě budou vést tu Rumble skupinu, budou mít šanci na to jít dneska 2-0, rozjet to takhle parádně. Ne, já jako, jsem tak strašně prodaný. Je to neuvěřitelný. Jako za mě hlavně Jankos, protože já jsem pamatuju, že jsem ho odepisoval na konci minulé sezóny, myslel jsem si, že už ho na mezinárodním turnaji neuvidíme hrát tu top game, ale byl jsem přesvědčený o opaku už v playoffs, že jo, LEC a teďka tady přichází a Smurfy na týmu, tak jako to je neskutečný. Je to absolutně parádní. Dámy a pánové, díky moc, že nás sledujete už takhle od brzkých dopoledních hodin. Je to tam, vyhráli jsme, máme jedno vítězství nad T1 G2 eSports, tady jdou do Rumble stage. Se skóre 1-0, T1 0-1, no a jak to bude pokračovat, to zůstaňte s námi, díky moc krát ještě jednou, no a my si dáme krátkou přestávku, pak půjdeme do hry číslo 2.